Ahoj děti, jsme na poslední straně učebnice Živá abeceda, čteme a píšeme s Agátou. Tato strana je označena hvězdičkou a vedle je prázdný kruh. Je zde pouze jedno cvičení, tak se na něj pojďme podívat. Společně přečteme zadání. Přečti a napiš čáru. Je tady taková ukázka, asi budeme tou čárou něco spojovat. Ale vrátíme se k tomu čtení. Přečteme si písmena v prvním řádku. No tak to není nic složitého, jdeme na to. A, E, O, U, I. No a budeme pokračovat dál. Tady jsou obrázky, takže co je tady? Tady je erb, tady je astra, tady je opice, tady je udice a tady je indián. A tady jsou ty obrázky pojmenovány, ale pozor, už ne těmi velkými písmeny, malými písmeny. Takže já si vezmu pastelku a A jsme vždycky spojovali s astrou, protože je to písmeno A na začátku. Takže tady je také A, ale úplně jiné, malé. Takže k velkému A patří malé A a já to takhle propojím. Já jsem objevil malé A. Jo, takhle to mám dělat. Tak ještě jedno Ečko E, co pak začíná na E? erb. Aha. Tady se podíváme, jak vypadá ve slově erb. Malé e je tady na začátku. Je, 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 kam já to až propojím? Až tamhle dozadu. Takhle dozadu. Výborně. Hele, už víte, co s tím máte dělat? Já si myslím, že jste to už pochopili, takže prosím, přerušte video. A dospojujte, vraťte se a porovnáme řešení. Ano? Výborně, děkuji. Takže na písmeno O si zase změním pastelku. Je tady opice O na začátku slova opice, takhle vypadá, no to je opravdu jenom zmenšené, takže to propojím, takže tady jsme objevili O, jdeme objevovat dál, tak další pastelku, fialovou U, aha, tak tady máme hnedka pod tím udice, to takhle krátce propojím, ještě tady jsem zapomněl, a udice U a spojíme to tady. Takže takhle vypadá malé U. No a teďka poslední, třeba žlutý I. Zbyl nám tady indián. Malé I vypadá takhle a s tím to propojím bezva. Tak, přečteme si ten řádek malých písmen. O... U A. I. E. Výborně. A nyní byste si mohli vzít záložku nebo bílou pastelku a přečteme společně ten další řádek. Pozor, i malá i byla u doktora, takže protáhnout tam, kde je čárka. Jo, a ještě tady vidím jednu věc. Malé i má tady tečku a tady má čárku. Takže tam, kde by je nad malým i tečka, tak to bude krátce, tečka, i. A tady dlouze, i. Tak, teď jsme si to vysvětlili. A jdeme číst. Jste připravení? Fajn. Tak. A. O. U. I. E. A protáhnout. A. E, I, O, U, A, U, I. Ano, pozor, tady jsem ještě zapomněl říci, že dlouhé U může mít jak kroužek, tak čárku. Fajn. Procvičíme interaktivním cvičením. Jdeme na to. A. O U, I E A E I O U A U I. A. Výborně. Tak, máme za sebou první část té závěrečné strany. Teď se podíváme na druhou část. Tady jsou další písmena, takže já si myslím, že už víte, co s tím máte dělat. Ano, jak to máte propojit. Ano, tak, opět přerušte video a vyřešte propojení téhle té druhé části strany. Když to budete mít hotové, tak se zase vraťte. Ukážeme si správné řešení. Tak, děkuji. Nejdříve si přečteme ta písmena. M, L, S, P. Podíváme se na obrázky. Loď, slon, papoušek, máta. A můžeme propojovat. M jako máta. A objevil jsem na začátku slova máta, které je napsáno malými písmeny M. Propojím. Takže toto je M. Jedeme dál. L loď, tak to vypadá malé L a máme ho tady. Toto je malé L. Objevujeme dál. S, slon, malé S je opravdu hodně podobné, takže S a ještě P, papoušek, Tady je jedno, hele, tady je i dokonce druhé. A propojíme. Takže jste objevili malá písmena. L, S, P, M. Tak, a jdeme společně přečíst ten řádek. Jste připraveni? Bílá pastelka nebo záložka? Fajn, jdeme na to. S, M, L. S, P, L, M, P, M, L, S, M. Výborně, řádek je za námi a ještě procvičíme. Tak a čtěte. S, M. 了，不，色，不，了，吗？不，吗？了，色，吗？ S a to by stačilo. Výborně, takže jste zvládli i druhou část strany nadepsané hvězdička vedle prázdný kruh. No a tím jste ukončili celou učebnici Živá abeceda. Gratuluju!